Strana 47, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu, nejdříve vždy rozhodněte, zda ze trojuhelník narýsovat. Tak jaké je to zadání? Úloha A. Narýsujte rovnostranný trojuhelník ABC, délka strany BC rovná se 6 cm. Tak než rozhodnu, zdal lze narýsovat, já si ten náčrtek přece jenom udělám. Tak co vím? Rovnostranný trojuhelník, rovnostranný, rovné strany všechny tři. Takže náčrtek od ruky, no, tak, dejme tomu. ABC A B, C. C. Pojmenují strany. Takže protilehlé se jmenují stejně. A teďka strana BC BC rovná se 6 cm. Takže to je vlastně délka strany. A tak. A je to rovnostranný trojuhelník, takže i tady bude 6 cm. A tady bude také 6 cm. Tak. A nyní už bych se dostal sem dál ze trojuhelník narýsovat. Podle čeho to poznám? No, jo, já už vím. E, trojuhelníková nerovnost. Součet dvou stran musí být vždycky větší než strana 3 než délka strany té třetí. Tak a tady vlastně mám jenom jednu možnost výpočtu. Protože všechno jsou 6 cm strany. Takže 6 cm plus 6 cm musí být víc než 6 cm. No a to je jasné. 12 cm je větší než 6 cm. Jasný. Takže tohle to rýsovat jde. No, a já bych si teďka nejději napsal takový pracovní postup, jak budu postupovat při, tom, při té konstrukci. Takže než se dám do té konstrukce, jak si napíšu, jakový seznam. Vy si ho nemusíte psát, ale já si ho tady napíšu. Takže za prvé, nejdřív narysuji úsečku AB, která měří 6 cm. Tak, potom... Budeme hledat ten bod C. Kde ho najdu? Na jedné kružnici, která se protne s druhou kružnicí. Takže třeba název dám K, kružnici se středem A, a ten bod C je vzdálen od bodu A 6 cm. Tak ta kružnice musí mít ten poloměr 6 cm. Tak. Potom. Ještě druhá kružnice, která se s touhletou kružnicí K protne, a to bude kružnice, no pojmenujeme ji M, se středem B a tady ten bod C je od bodu B také vzdálen 6 cm, takže 6 cm také. Tak, dvě kružnice se mě protnou, čili vznikne někde bod C. No, a dorýsují, když budu mít bod, B, bod C, pardon, dorýsují ty dvě strany. Takže stranu AC, bude úsečka AC, a stranu BC. No, a když to všechno takhle zvládnu, tak budu mít trojuhelník ABC narysovaný. Tak, mám tady takový pracovní postup a já si to budu postupně očkrtávat. Takže pravítko a začneme. Takže začínáme úsečkou AB. Tak úsečka AB a měří 6 cm. Tak 6 cm naměříme. Úsečka AB. Já jsem říkal, že si to bude očkrtávat, tak tohle mám hotové. Kružnice, dvě kružnice a obě mají stejný poloměr a ještě stejně dlouhý jako ta úsečka AB. Takže tady budu moc trošku šetřit. Takže dám si do kružítka přesně tu vzdálenost, co jsem naměřil, 6 cm. Budeme si věřit a narýsujeme... Tak, narysujeme kružnici K jenom část a teďka nesmím hnout s tím kružítkem. Podívám, zapíchneme do bodu B a narysujeme jenom část kružnice M tak, aby nám vznikl ten průsečík bod C. Tak teďka to všechno ještě dopomenuju Tak, K kružnice, M kružnice, bod C. No a vracím se tady k pravítku. Ještě posuneme, tam nám to malinko, to, ano, je to opravdu 6 cm, takže teďka jsem zapomněl tady očkrtat. Rýsuji Úsečku AC, čili stranu AC, a teďka ještě stranu BC. Tak. Výborně. Tak. No a máme narýsovaný trojuhelník ABC. Takže závěr. Narýsovali jsme trojuhelník A. BC, který je rovnostraný a jeho všechny tři strany měří 6 cm. Krásná práce a vy se do toho můžete i hned pustit.